Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris. Ten konec byl minule opravdu zajímavý. Opravdu zajímavý a stále to nefunguje. Stále tady ta battleship prostě stojí. Nic nedělá, nechce se hnout. Vůbec nic. Kaput finito. Napadla mě akorát jedna věc a to. Poslat tady jednotku tady nějaký... Počkej, oni tam mají flotilu zase. Šajt. Tady musíme spojit tyhle sty. Tady mám destroyery nějaký nový. S flotilou. Flotila byla... Nebyla upgradenutá. Šajt. Na upgrade teďka kašleme. Pošleme to na Birzun. A v rychlosti musíme začít ještě stavět další destroyery. Tady. Řekněme takhle. Na Rigelu. Máme něco na Rigelu? Máme nějaký spaceport na Rigelu? Máme spaceport na Rigelu. Ale nemůžeme stavět ještě ty... Jo, ono se to furt upgradeuje. Sákryš. Je pomalý. No co na faktu? Fakt. A na faktu je to upgradenutý a tady se to staví. Dobře, takže stavíme, sečnám lodinice a naši dělníci stačí. Protože tady zase dorazila flotila, která zase teďka zmizela někam. Mě napadlo leda vzít prostě nějaký lodě, spojit tu bitevní loď s tou flotilou a pak by možná mohla odjet. To jsou Raltekové, já jsem si je spletl, sakryš, to jsou Raltekové, protože my jsme vlastně zničili flotilu kompletní těch husků, že jo, tady jsou huskové. Huskové nemají už flotilu teďka. A my kde máme naši arm... Očkejte, ale musíme si tady, zaostáváme tady v průzkumu trošku, takže dáme průzkum... Jasně. Construction ships. Máme někde construction. Tady máme construction. Můžeme tady... Ale oni to spravili. To je paráda. Takže kamaráde, postav tady všechno asi. Proč ne? Tak a. Jak vypadá život v Senjinově sektoru po té... neblahé situaci. Jo, oni to možná změnili u všech těch planet, že žádná z těch planet není. A nebo, teď mě napadlo, ale to je blbost. To, co bylo postavený po vytvoření sektoru, nebo co bylo postavený samotným tím sektorem, je modrý, ale nějaký pocit, že jsem tady stavěl dřív. Nevím. Dobře. Tady to vypadá, počkej, já jsem si ještě chtěl podívat. Kluxaret, 46 happiness, to je slabý. My to nemůžeme ale stejně nějak ovlivnit díky tomu sektoru. Na Chortu jsem chtěl postavit něco, že jo? Na Chortu byla nějaká planeta. Tahle. Chort 4. Mohli bychom se rozšířit zase. Tady se to rozšířuje strašně pomalu. Potřebuji spaceport, potřebuji tady postavit hydroponickou farmu, protože ten idiot guvernér, prostě se nesoustředí na tvorbu jídla. Nemůžu přesunout tu populaci, co? Co tady staví? Power hub. Proč tady stavíš power hub? Bože můj. Já jsem hledal, ale to už je díl. Možná se něco změnilo. Hledal jsem, zdali neexistuje nějaký mod,
který by ty sektory zrušil a umožnil mi tady, to musí být, ježišmarja, to mi neříkejte, že to je složitý, udělat mod, který by, to stačí přepsat nějakou hodnotu někde v kódu, jenom ten člověk, který tomu rozumí, to musí umět najít. Aby tohle se změnilo třeba z maximálně jako lomeno 5 na lomeno, já nevím, 20, 30, 50, 100, jo, abych mohl ovládat, o kolik je systémů tady, 600 systémů, tak lomeno 600, tak a je to, abych mohl ovládat všechny najednou. Sice to by byla těžká otrava, ale upřímně ten sektor fakt brutálně ničí všechno, co se dá. Hele, pošleme mu nějaký minerály, ať má minerály. A já bych si od něj vzal energy kredity, jenže to nejde, že jo? To nejde prostě. To je... to nejde. Ne, tohle jsem chtěl. Tak. Hele, flotila, jak je na tom flotila? Kde máme flotilu? Tady dorazila flotila. Tak, výborně. Další věc, kterou jsem si chtěl podívat. Vylepšit naše defenzivní platformy. Protože máme nový štíty. A máme nový antihmotový reaktor. Takže můžeme vylepšit naše platformy. Asi do budoucna, protože ono to asi nepůjde. Hele, tady to je vylepšený už. Ono to asi nepůjde vylepšit teďka, když už to máme postavený, co? Což je taky škoda. Tak. Yes. Stanici bychom mohli někam postavit taky. Někdy. To by se mi taky líbilo. To by se mi také líbilo. Tady máme Merge Fleet. Bum, bum, bum. Máme už zase 2500, to je krásný. Pošleme to hezky na Odaku, ať se to spojí s tím. A pak to pošleme na Zoldiore a vybombardujeme tady tu planetu. Hele, my tady postavili Spaceport. No, tak jim zničíme Spaceport hezky. A na Mius bych se chtěl podívat. Možná se podíváme prvé na Mius, protože tam jsme ještě nebyli. Jo, to bychom mohli. To bychom mohli. Tak, na Romzeru se sejde další flotila. To bude asi tahle. Nebo na Coltrasu, na Coltras. Construction complete, všechno se to... System survey complete, výborně. Tady, co se nám přesouvá? Huskokov, ahahaha, to bude. To je zákusek tohle. Oh, 1200, 200, to je celý skoro naše influence, ale ono to dělá jedno influence. Se ještě asi necháme zajít chuť. Ale můžeme postavit Destroyer Assembly. Jo, to postavíme. To určitě postavíme. Na Dexalonu. Mezitím bychom mohli postavit loď kolonistů. Planetary Capital. Jo. To bychom mohli, protože to dává adjacency output, což nám přidá kolik plus 2 energy, takže to je plus 4 energy dohromady. Tady je škoda, že je zabitá ta laborka teda, ale budíš. A populace nemá kde vznikat, sakra, takže prvé uděláme tohle a pak uděláme tohle. 80 influence si snad můžeme dovolit. Tak. To je fakt nejlepší planeta, ten Dexalon. Kde máme flot? Hele, tady máme armádu. To je armáda naše, vedená Ludremexem, takže tu budeme muset držet zádu prozatím. Tak, test číslo 1. Počkej, ne, uděláme to jinak. Uděláme to tak, že split fleet, nebo create new fleet, jasně. Máme tady nějakou korvetu? Nemáme. Máme tady nějakou Auroru class, my jsou slabší, Aurora. Tady je Aurora. Ne, sakra. Tak. Aurora class, výborně.
Ne, ty sem. Tak, vy dva pánové se spojte. A? Maminko, pomoc. Ono to je zabagovaný. Ale to se, koukejte, to se roztáhne po celý obrazovce tenhle sen. Šajt, kde jsou? Fuck, uhybný manévry. Útok. Hele, tohle, to se nedá, tohle. Split fleet. Tady necháme takhle. Budeme muset asi zrušit, no, tu loď. Nebo ji tady necháme prostě. Asi tady nech. Ale ono nám to bere, že jo. Maintenance. Údržba. Dělejte, rychle, flotilo. Ne, fuck, kam letěj? Následujte. Ignurval tam letí, budeme tam mít oči, výborně. Flotila letí naše. Že oni mají náskok, to je zase to honění, tady se. Ne, už jsme se dostali do boje. Ty lasery jich jsou nechutný, no. Ale naše zbraně jsou... A hnedka jsme zdrhli. Naše zbraně jsou trošku... Jo, oni zdrhli, aha. Oni dali uhybný manévr. Přistanou tady. Naši přistanou na nich hnedka. Kolik jim zbylo lodí? Jeden křižník. To je křižník, že jo? Co to je? Cruiser, no jasně. Počkej, co se tady děje? Jo, oni tady mají oba dýnové korvetu jednu. A zničte ten křižník, pánové. Křižník dělá neplechu trošku. Mají docela velký hitrate. Hitrate, jo. A jak to tady je? Mají velký červený lasery, to vidím, že mají velký červený lasery. My máme small railguny a medium railguny na těch lodích. 60% hit ratio. Výborně, tak, skvěle. Kde máme naši vědeckou loď? Hele, počkej, kamaráde. Proč? Jak jenom move here? Proč to nemůže? Jo, on vlastně zemřel ostrus, já jsem vůl. Já musím najmout novýho vědce. Bude stát zase peněz, nebo influence. Co máš? Lifespan, anomaly research speed, leader experience gain, anomaly research speed. I když to teďka moc ne... Leader experience. Ty jsi mladý, dáme tobě. Guferal. Takže pokud chcete vědce Guferala, můžete... Půjdeme pak na tohle a pak až na tohle. Tak. Pokud chcete vědce Guferala, nechť pište. Měli bychom opravit, ale pojedeme se prvé podívat tady na flotilu. Hele, oni už tady staví nějaký lodě. Nevadí, protože my máme... Tady se tvoří nová flotila, která se sejde u těžařské stanice, červený trpaslík. Negration Pact, že jo, dobrý. Ne, kde máme červený trpaslík stanici? Nevím. Tak, ještě někde tady sejdeme se u koně. Science ship under attack. Bomba. Hele. A ta loď prostě, ona vůbec nebojuje, ona podle mě už neexistuje, možná. A nebo, počkejte. Ne. Ani když přiřadíme... Ta loď je v háji už.
Sakra, oni nám zničí destroyer. Oni ty jejich rakety absolutně ignorují naše štíty. Takže jejich pitomá korveta zničí náš destroyer. To je blbé. To je blbé. To je blbé. Dělejte. Spojte se, pánové. Není tady někdo? Co chceš zač? Destroyer. I tam. Ježiš, voklikou takovou. Ne, nejezdí tam. Nikam nejezdí. Co tady máme? To je naše jenom flotila tady. Počkej, na Omikronu ještě bych mohl stavět ty, ne? Nemám spaceport, nemám upgradely. Upgradeneme spaceport. A Kirillu. Dobře. To postavíme pak, protože chci vidět ten rozdíl. A Light Hunter class. Dobře. Na Rigelu. Se to postavilo. Skvěle. Počkej, na Rigelu potřebujeme, nepotřebujeme na Rigelu. Nepotřebujeme na Rigelu něco. Tady není populace. Protože tam není populace zase. Ne, vypadá to, že na Rigelu. Já jsem tam chtěl postavit tu, že jo. Farmu jsem tam chtěl postavit. Ale vypadá to, že jídlo máme. Nevadí, postavíme ji tam tak jako tak. Hydroponickou farmu, tak. A na Zarymu. Musíme ještě dostavit nějaký lodě. Tak. Dobře. A jestli se jim to nelíbí, nám zničí naši vědeckou loď asi. Možná bychom ji mohli stáhnout. Vstup. Výborně, to byl krásný ústup, tak se mi to líbí. Akorát ustupuješ teda do systému, kde ti čeká další nepříjemný překvapení. Co tady? Tady nic nemají, dobrý, jdeme zpátky. Flotila zpět. Tady se to sešlo už, tady se to už sešlo, to je krásný. Jděte sem. Ne, on sem neustoupil. Kam ustoupil? Já ustoupil. Tam jsem byl zapauzovaný. Jasně. Dobře. Co tady mám? Počkej, já tady mám ještě nějakou. Jo, mám tady tuhle z toho. Aha. Jenže to mě to nebaví. To nebaví. Tak. Nebaví mě to, že to rozbitý, že s tím nemůžu nic dělat. Zase jezdí. Ten jezdí takhle ze zora dolů. To je fajn. Ne. Tak zdrhá, on zdrhá, parchant. Ti zničím ten poslední spaceport, když mi jde. Tak. Ne, přišli jsme o Guferala, chudák. 2,30 mu bylo, nebo 1,30, nebo kolik mu bylo. Můžeme vytvořit... To by bylo dobrý tohle. Vím. Tak, zničím tady všechno. Ještě jednou řekni Hostile Fleet Engage normálně a já ti taky engagenu.
Ach jo. To je poslední korveta tady zdrhá. Zautočte na ten spaceport. I když tady... Wait, wow, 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 wait, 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 wait. Station under attack, what the f... Jo, jejich science ship, a... Tohle se vůbec nezapojuje do boje. Dá se to... Počkej, ono se to dá upgradenout. Tak to je hustý, já jsem myslel, že se to nedá, ono se to dá, super, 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 upgradeneme všechny naše stanice, kde máme stanici, tady máme stanici. To by byla trošku blbost, kdyby to nešlo teda. Přímě. Je dobře, že to jde. Je to už upgrade. To je všechno? Nebo tady mám ještě stanici? Tady mám ještě stanici. A tady mám stanici. Tady mám taky stanici. Tak, suprově. Což znamená, že tady jsme to všechno zničili a... Započneme bombardování. Mezitím nám zničili naši vědeckou loď, což je taky paráda. Jsme v mínusu, což je ještě lepší. Science ship, jasně, díky. Máme tady teda Destroyer Assembly Yard. Díky tomu se nám zlevní destroyeri. Takže tady bude primární továrna na destroyery. Musíme jim zabrat všechny planety. A vybombardujeme tuhle planetu. Kdo zemřel zase? Zefram Cochran zemřel ve věku 89 let. Už nedoskoumá stabilizátory warpového pole. Ach jo. Nový vědec. Sakra. Sakra, nějak nám ty vědci tady umírají. Hou, hou, hou. Research speed 5%. Jasně, dobře. Teď otázka, je lepší mít research speed 5% a nebo experience gain plus 15%, protože za každou tuhle hvězdičku dostává plus 2% research speed. To znamená, jak bude mít 3, tak se to vyrovná tomuhle. Jasně, on je nabere i tak, ale všimněte si, že tomu je 76 za chuku umře a máte prv 3 hvězdičky. Jo? Takže ono to trvá poměrně asi tohle bude lepší. Tak. A engineering nemáme. Impulse thrusters. Battleships. Ale ne, musíme prvé... Antimatter missiles. Wow. Antihmotové rakety. Musíme prvé vyzkoumat, nebo začít... Jo, počkej, já už mám ty cruisery vlastně. Já můžu už začít dělat cruisery. Postavíme první cruiser. Bomba, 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 bomba. Cannot be evaded. Nemůžete se jim vyhnout. Cannot be evaded. 100% penetrace štíty. Armor. Ty jsou hustý. Zkoumáme. A jenom 1100 to bude stát. Tak to je paráda. Co je tohle? Mír. Jo, udělali mezi sebou tamti. Dobrý, to si udělejte, jak chcete. To mě nezajímá. Tak, kde máme naše ship design? Ship design, ship design. Ship design. Cruiser. Ohohoho, hello. Hello. Cruiser. Tak, počkej, jak můžeme tady, co můžeme tady? Můžeme mít jeden large, jeden medium, jeden... Jo, jasně, jako... Large, medium, large. Jo, už se v tom orientuju. A tenhle zde můžeme mít medium, small, medium, medium. Takhle bude naše nejmodernější loď tohle. Ono teda bude to chtít asi... Railguny 2584. Oh. 1832.
Ty mají lepší minimální damage, ale railguny mají lepší maximální damage. 39,68, 39,60. Railguny mají lepší maximální damage, jenže zase je to rozmezí moc velký, takže ta 67 přesnost, 65 přesnost, range 80, 80 je stejný, 973 je průměrná. Oh, 7,99. Ah. To díl trvá, než vystřelí, 4,35, 3,75. Mhm. Ale má to 50% penetraci tím armorem, pancířem. Zbytek obsadíme railgunama. Tak. Dobře. Štíty. Počkej, dáme... Můžeme dát... Large štíty. Kolik to bude? 900. Nemůžeme dát. Musíme dát... Jeden musíme dát takhle. A jeden medium. Jeden medium. Tak. Teď máme 750 štítů. Ne, to už... Možná může dát... Jo, anebo tenhle ještě? Jo, ono to bude levnější, ono něco, že jo. 785 minerálů to stojí. O 10 minerálů je to levnější, když tam dáme jenom fusion reaktor a bude to stačit bohatě. Tak, potřebujeme jméno pro náš křižník. Takže něco vymyslete. Já vyberu to, co se mi bude líbit nejvíc, jo. Není to tak, že kdo přijde dřív, ale co se mi bude líbit nejvíc. Takže pište a něco vyberu. Zatím to necháme na Lord Nergal. Jasně. Tak. Uvidíme. No počkej, a kdybychom tady změnili tohle z toho, má to teďka 27, 25. No jasně, bude to větší, protože to má samo větší. Ale já to chci takhle. Zkusíme to takhle a na Kirillu postavíme ne Cruiser. Kde je Cruiser? Tady. Potřebuji upgradenout. Zrušte to. Upgrade. Tak. Destroyery můžeme stavit jinde, to je jedno, že stojí víc. Dobře. Co ještě uděláme? Tady bombardujeme. Co jsme... Troxagek, guvernér na Dexalonu se staví. Super. Jaká je tady happiness? 56, 66. Proč je někdo šťastnější a někdo méně? To tak asi bývá, co v životě. Máme jeden Betarian. Mohli bychom tady postavit Betarianskou elektrárnu. Druhou teda. Se mi nechce stavit. Vlastně nemůžeme. Jo, můžeme, dobrý. Ale nechce se mi stavět dvě na jedné planetě. Kdybychom o tu planetu přišli, tak je to docela... vojenská akademie. Jo, ale to je jenom na armádu, na pozemní jednotky. To nějak... Dáme tam normálně mining network, ať to... Kolik je jídla? 7. Jídla je Habakuk. A nebo tam dáme minerál silou? Ne, nepotřebujeme minerál silou. Možná... To tady není, ale... Ne, normální mining network. Co můžeme ještě udělat? Upgradeujme. A tady můžeme postavit laboratoř. Výborně. Tak, mají zase co dělat. Zase někdo umřel. Hubert! Já jsem to říkal, že zemře. Huberte, ne. Hubert J. Farnsworth. Celá naše vědecká elita vymřela. To je hrozný. Všichni naši vědci pomřeli. Ach jo. Ach jich ouvej. Tak, upgradeneme farmu. Jo, protože tady je málo jídla. Jo, počkej, to není farma, to je tahle. Aha, no jo, tak to upgradeneme. Planetary Administration, proč ne? A na Gáje, jak to vypadá na Gáje? Na Gáje to vypadá, že se tady staví. Hele, tebe přesuneme sem a postavíme ti tady Basic Power Plant. Co?
jo. Myslím si, že jo. To se mi teďka moc nechce. Teď jsem investoval influence. No, budeme muset najít zase nějakého. Jo, počkej, on byl na lodi. Aha, my jsme ho dali vlastně na loď. Tady jsme ho dali, takže musíme najmout někoho na loď. Zase někdo umřel? Cože? Ne? Anomaly research speed plus 50%, anomaly phase risk minus 25%, to není špatný. Tady máme ovšem šance na objevení anomálie, což taky není špatný. Máme tohle. Tak, kdo zemřel? Admirál Tron! Admirále. Jo, on byl na té bitevní lodi, a kterou jsme zrušili, takže se přesunul zpátky. No. A ne, to jsem nechtěl. Takže teďka v podstatě máme Klandraxe. Admirál Klandrax, který velí naší hlavní tady síle, jasně, bombarduje planetu Sol Uiba. Tady po celém širým vesmíru máme roztroušenou armádu, roztroušenou flotilu. A musíme to dát dohromady. Tady jsme to všechno postavili, to je fajné. Máme ještě nějaký sektory, který můžeme zastavit? Nebo máme někde něco, co můžeme ještě zastavit? A on je pocit, že už ne, cože jsme to všechno šecičko. Tady teda a tady tohle, no. Tohle není objevený, jak to, že to není objevený? Nemáme volnou... Máme volnou loď, tady máme volnou loď. Potřebujeme dalšího vědce. Leader experience, asi leader experience. Nemáme ale influence, takže máme smolíka. To je super. Tak jo, hele, pro dnešek to stačí. Bylo toho až nějaká bitva. Musíme tady dát dohromady armádu, flotilu, musíme... Konečně tady šlápnout na kuří oko těm obadinům. Všechno jsme jim zničili snad, kromě nějakých těch mining stationů, ale tak to je úplně jedno. Teď jim vybombardujeme tady tu planetu, pošleme tam pozemní armádu, ta to zabere, přesuneme se na další planetu a takhle jim sebereme celý systém. Uvidíme, možná bychom se mohli podívat i na nějaký husko systém, uvidíme. Mají 89% asi procentní, možná ne, ale je to šance, že přijmou nabídku míru, ale to nehrozí. To nehrozí, protože my budeme dál bojovat a chceme taky získat zkušenosti s novým admirálem. Klandrax myslím, že moc zkušeností nemá, že jo? A má, 4hvězdičkový generál. Počkej, kolik mu je vůbec? Ne, tady já se vždycky spletu. 63? No, je to pán v nejlepších letech. Tak jo, hele, nebudem to prodlužovat. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.